Dámy a pánové, je mi potěšení přednes vám něco na téma významu laboratorní vyšetření v klinice a osteologii. Pravdu je, že já tady zastupuji asi teďka trošku více toho klinického osteologa než jenom biochemika. A i ta naše populace klinických osteologů se dělí asi na dvě skupiny. A kdybyste se zeptali toho jednoho extrému, jak si představuje význam laboratorní vyšetření klinické osteologie, dostali byste asi takovou tu odpověď. Já bych vám poděkoval a šel bych pryč a dodržel bych časový limit. Na druhou stranu před váma stojí člověk, který je spíše fandou do laboratorní vyšetření, takže se taky omlouvám i těm, kteří jsou někde ve středu, že se možná bude zdát, že ten význam někdy přeceňuji, ale nemyslím si to úplně. My kromě specifických kostních márků a kalciokofosfátového metabolismu, ale děláme řadu běžných biochemických vyšetření od krevního obrazu, po jaterní testy, ledviné testy. Všechno má svůj význam. Ten hlavní význam je diferenciální diagnostika, sekundární příčiny osteoporózy. A pak jsem si tady nechal ještě jednu specialitu, a to je compliance. K tomu používám glykémii a cholesterol, protože byste nevěřili, jak pacient čeká a je pozorný do té doby, když mu vysvětluju, co je s tou jeho chorobou osteoporózu, jestli má zlomený obratel a co budeme dělat. A jediný, co ho ten den zajímá, je, jaká je hladina cholesterolu a glykémie. Ve chvíli, kdy tuhle informaci obdrží, většinou ta pozornost se ztrácí a já mám zase prostor na tomu vnutit některou tu hnusnou terapii, kterou my občas používáme v uvozovkách. V každém případě glykémie a cholesterol nepatří mezi ty zásadní diferenciálně diagnostické testy, ale udržují spolupráci toho pacienta a jeho důvěru. V každém případě poměrně intenzivně určitě já používám vyšetření kalciofosfátového metabolismu a samozřejmě mezi ně patří vyšetření vápníku, fosforu a magnézia v séru. Patří mezi ně jistě stanovení 25-hydroxyvitamínu D. Patří mezi ně jistě stanovení paradhormonu v diferenciální diagnostice sekundární a primární hyperparatyreózy. A samozřejmě neposlední řadě tam patří odpady se všemi problémy, jak stanovit kvalitně odpad vápníku, fosforu a magnézia v moči, eventuálně spočítat jejich frakční exkrece. A jenom chci říci to, co je důležité pro nás, že korekce poruch kalciofosfátového metabolismu je základním předpokladem úspěšné terapie osteoporózy. Toto jsou tři buňky, o kterých mluvil pan profesor, které vytváří jakýsi orchestru, která remodeluje kost nebo modeluje kost, přechází z klidového stavu do aktivace, reverzní fáze a následně do fáze novotvorby. A tento proces trvá zhruba 3 měsíce. Je tam řada miliony remodelačních jednotek, ale v každém případě sérové kostní márky, se kterými vy se setkáváte v praxi, nám poskytují informace o souhrnné aktivitě všech těch remodelačních jednotek a každá může být trošku v jiné fázi. To je jedna z velkých nevýhod těchto kostních markerů, že my nevíme přesně, jak ten mix je. Co se týče regulace kostní remodelace, o tom už se zmínil pan profesor Palička, samozřejmě je tam významný lokální regulační systém. Podílí se tam řada lokálních cytokínů, jsou tam specifické signální molekuly, jako je sklerostín, bone morphometric proteins. Je tam dokonce mezibuněčná komunikace, čili receptory, kterými se vzájemně ty buňky dotýkají, informují se o tom, už jsem tady a teď budu pracovat já. Jsou tam samozřejmě systémové hormony. A všechno toho výsledkem mixu vlivů na osteoblasty, osteoklasty, osteocyty jsou ve své podstatě jejich produkty a to jsou kostní markery. Markery kostního obratu, mezi které dělíme nebo obecně dělíme na markery novotvorby, mezi ně jistě znáte PINP, kostní alkalická fosfatáza, osteokalcín, zároveň i markery osteorezorpce, mezi ně patří CTX nebo crosslapsy, ICTP, tartarát rezistentní, kyselá fosfatáza, izoenzym 5B, a mimo jiné možná do budoucna i osteokalcin jeho dekarboxylovaná forma, která se uvolňuje z kostní matrice při osteorezorpci. Žádný z těchto markerů, které v tuto chvíli máme relativně běžně k dispozici, protože jsou hrazeny v tuto chvíli, kromě TRAP 5B, tak nezobrazuje aktivitu osteocytů. Jedna z těch věcí by mohl být sklerostín, jedna z těch věcí by mohla být FGF23 jako marker metabolismu fosforu, ale hlavně. A IOF, International Osteoporosis Federation a IFCC, doporučují jako dva základní markery PINP a CTX jako referenční analyty. Čili to jsou ty, které jsou nejčastěji užívané a proto asi nejčastěji ty klinici se budou obracet na vás, jestli jste schopný stanovovat ať crosslapsy nebo CTXy, anebo PINP. Tyto markery mají řadu problémů a jistě už jste to několikrát slyšeli o tom, jaký je problematika z preanalytické fázy, že je řada faktorů, které jsou neovlivnitelné na jednu stranu a na druhou stranu ovlivnitelné. A mezi ty velmi důležité samozřejmě patří věk, to znamená, ty markery se mění v čase.
rozhoduje o tom, jestli ta pacientka je premenopauzální nebo postmenopauzální. A samozřejmě z těch ovlivnitelných, který můžeme ovlivnit, je cirkadiální variabilita a lačnění. To znamená, nám nezbývá nic jiného, než ty pacienty zvát na určitý čas, což je většinou dopoledne, mezi 8 až 11 hodinou, a musí chodit na lačno, což samozřejmě komplikuje život jistě diabetikům. Pak je tam řada méně důležitých faktorů, které ovlivňují tu hladinu markerů, a pak jsou tam některé faktory, které, když můžeme říct, už můžeme v zásadě zanedbat. To je jedna z těch nejdůležitějších věcí, které jsou neovlivnitelné, je stav, jestli je to premenopauzální nebo postmenopauzální. A jedna z těch prvních a důležitých věcí, jak interpretovat ty kostní markery, je, jakou referenční mez použijeme. A ta referenční mez, ta referenční populace pro hodnocení kostních markerů v postmenopauzálním období by ale měly být premenopauzální ženy. Jak pro PINP, tak pro CTX. Neboť postmenopauza už je nějaký stav, který je patofyziologicky vyvolávaný, a v té chvíli samozřejmě není cílem normalizovat to do postmenopauzy, ale pokud takto léčebně ovlivnit a dostat ten kostní obrat na stav před nástupem menopauzy. U mužů samozřejmě nemáme menopauzu, a proto je tam doporučení, aby ta selektivní populace nebo selektovaná populace pro stanovení referenčních mezí měla být někde mezi 30 a 70 lety. A já jsem vám tady vypsal referenční meze, které my využíváme pro stanovení firmou Roche. A to je taky jeden z nejčastějších kostních markerů nebo nejčastějších vyšetření PINP a CTX v tuhle chvíli na trhu. Jaké jsou indikace kostních markerů z mého pohledu především? Určitě se dají použít k diferenciální diagnostice, dají se použít k nezávislé prediktivní hodnotě. Můžeme pomocí jich částečně, si myslím, individualizovat terapii a jednoznačně je používáme k sledování efektu terapie. Pojďme se trošku podívat na tu diferenciální diagnostiku. Nedá se říct, a to měl pan profesor Palička pravdu, že řekneme, tady je vysoký CTX a to je osteoporóza. Tady je nízký PINP a to je kortikoidy indukovaná osteoporóza. Ale třeba můžeme upozornit nebo být si vědomi toho, že když uvidíme pacienta s vysokým izolovaným ALP, že by se mohlo jednat o Pagetovu kostní chorobu. Že typicky pro osteomaláci vidíme vysoký kostní obrat a k tomu současně poruchu kalciofosfátového metabolismu. Že pro kostní metastázy vidíme jiné typy markerů, které jsou zvýšeny v případě osteolytických metastáz a jiné typy markerů, které vidíme v případě osteoplastických metastáz. To znamená ICTP, CTX v případě osteolytických a osteoplastický jsou vyšší PINP. Bohužel existují i metastázy, které jsou smíšené, takže ne vždycky nám to úplně 100% pomůže. Samostatnou kapitolou je renální osteodystrofie, ke které se sám nedokážu blíže vyjádřit, protože tam můžeme najít jakýkoliv stav kostního metabolismu, od výrazného útlumu po vysoký kostní obrat a po nějaký střed, a teď hledáme z toho, co je optimální. To, co bychom potřebovali k tomu, je doplňovat kostní biopsii, a to samozřejmě není standardní test ani u pacientů s chronickým renálním selháním. Mimo jiné, někdy musíme diferenciálně diagnosticky uvažovat, když vidíme pouze vysoký obrat kolagenu typu 1, a to je v případě, že tím zdrojem jsou jiné tkáně než kosti, a to může být třeba kůže. Čili pacienti s vysokým obratem, třeba s aktivní lupénkou, mohou mít vysoký obrat typu PINP i CTX. Co se týče predikce pomocí kostních markerů, oni nám mohou zaprvé predikovat změnu BMD v čase. To znamená, jestliže vidím pacientku s vysokými CTX, je velmi pravděpodobné, že bude mít daleko větší pokles BMD než, než její průměrná populace daného věku, a já si mohu pozvat o něco dříve. Nepozvuji za 5 let třeba, ale pozvuji za rok, za 2. Je to nezávislé prediktivní riziko zlomenin, čím vyšší CTX, tím vyšší riziko. A samozřejmě odpovídají na léčbu. Čili jestliže vidím, že pacientce došlo k očekávané změně kostních markerů, tak vidím, že ten efekt je správný, a zároveň ty, co měli původně vyšší kostní markery, čili vyšší kostní obrat, například ty CTX, tak většinou více profitují z té antirezorpční terapie. A to si dovolím tady demonstrovat na dvou obrázcích. Toto je predikce rizika zlomeniny a vidíte, že předchozí zlomenina a vysoká hladina CTX, to je to v červený, na to nejvyšší prediktivní riziko, či největší riziko, dokonce vyšší než měření BMD. Co se týče vstupních hodnot a reakce na léčbu, jak došlo potom k navýšení kostní mineralizace, tak opět k navýšení kostní mineralizace nejvyšší bylo tam, kde byly počáteční hodnoty CTX a PINP největší. Čili opět zase pro mě ta implikace je taková, že jestliže vidím pacientku s vyšším kostním obratem, tak vím, že ta antirezorpční terapie tam bude efektivní, a samozřejmě očekávám při kontrole zhruba za 2 roky, že tam ten nárůst by měl být minimálně kde mezi 3 a 4%, a to už je signifikantní změna.
Co se týče individualizace terapie osteoporózy, to je velmi obtížný. Selektivní modulátory estrogenových receptorů většinou navozují normální kostní obrat, jsou velmi vhodný u pacientků s takovou tou časnou postmenopauzou, které ještě nemají zlomeniny osteoporotické, ale mají přítomně nějaké další třeba rizikové faktory, jako je třeba mastopatie, a zároveň mají nízkou hodnotu BMD. V tuto chvíli selektivní modulátory estrogenových receptorů nejsou na trhu. Je mi to líto, ale vzhledem k úhradě firma je stáhla a v tuto chvíli raloxifen není v České republice. Antirezorpční léky jednoznačně si myslím, že mají především efekt u pacientů s vysokým CTXem, eventuálně u pacientů, které jsou ve vysokém riziku toho, že tam dojde někde i třeba lokálně k vyššímu kostnímu obratu, ať třeba pacienti s nádorovým onemocněním a vyšším rizikem rozvoje kostních metastáz. Co se týče kortikoidů, tam jednoznačně vidíme schování marku, že dochází k útlumu kostní novotvorby a k zvýšení kostní rezorpce, a tím jednoznačně tím prvním lékem volby by měly být léky anabolické, jako je paradhormon, a nebo další, o kterých možná uslyšíme v budoucnosti. Pak teprve léky antirezorpční. Ty anabolické léky jednoznačně jsou u pacientů s nízkým kostním obratem a těch je bohužel celá řada, protože především v tom séniu, kdy se dějí ty nejčastější zlomeniny, tak řada pacientek už má ten občas dříve používaný termín senilní osteoporózu, či těžkou osteoporózu s zlomeninama, současně s tím velmi nízký kostní obrat. A je tedy otázkou, jestli ty antirezorpční léky, přestože tam mají efekt, ale samozřejmě ty pacientky by více reflektovaly z anabolické terapie. Co se týče efektu farmakologické léčby, jednoznačně tady hlavní indikace kostních markerů, protože tam rychlá odpověď na léčbu v řádech dnech oproti kostní denzitometrii, kde ta odpověď trvá minimálně rok, v některých případech půl roku u paradhormonů, spíše rok až dva ale. Můžeme pomocí to identifikovat některé nespolupracující, neodpovídající pacienty, čili když ty kostní marky jsou trvalé po roce zvýšený, tak začnu přemýšlet, jestli ta pacientka je užívá tak, jak nemá, anebo jestli je tam nějaká jiná sekundární příčina té osteoporózy. A samozřejmě sledujeme ty pacienty během přerušení terapie, což také děláme. Každý ty léky vyvolávají trošku jinou změnu kostních markerů. Některé, jako je třeba stroncium, nedělají skoro žádnou a také se velmi vážně diskutuje o tom potenciálním efektu stroncia na kost jako takovou. Tady demonstruji obrázek toho, co se děje se změnami hladin serové CTX po podání léčby denosumabem, což je to biologického léku, kdy dochází k rapidnímu poklesu CTXu i kostní alkalické fosfatázy již během několika prvních týdnů. Ten pokles je trvale udržovaný po dobu léčby a ve chvíli, kdy to vysadíte, tak opět dochází ke zvýšení kostních markerů a pokud znovu zahájíte léčbu, tak opět klesnou. Čili toto je hlavní indikace použití kostních markerů. Závěrem mi dovolte tedy vám říci, že si myslím a jsem přesvědčen, že jistě můžeme v určitých situacích použít kostní marky v diferenciální diagnostice, že jistě můžeme použít v nezávislé prediktivní hodnotě predikci toho, co se s tím pacientem bude dít, že taky můžeme částečně použít k individualizaci terapie a jednoznačně je můžeme použít ke sledování efektu terapie. Já vám děkuji za pozornost.